Pardubic kolejiště, které je postavené celé z lega. Jsou tady legovlaky a monorail, letiště. Monorailu se postavil vlastní depo na tři koleje. To depo jsem stavěl asi 8 víkendů za 2 měsíce. A na druhém konci je letiště, do kterého ten monorail zajíždí. Zvláštní je, že to letiště nemá vůbec žádný vstup, to znamená jediná doprava, která je na to letiště, je tím letištím monorailem. A to letiště jsem stavěl taky přes 2 měsíce, to znamená přes 8 víkendů.